should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítejte zpátky u Half-Life 1 na tady disku Blue Shift. Hrajeme za Barneyho Calhouna a tady vypadá to, tyhle, tady to nějaký kravaťák hodně dobře schytal, ale to není G-Man, ale vypadal tak trošku, ale jako dobrý, tyhle, to je nový zase skin, že to je jako v Mafii, jako v datadiscích nebo modifikacích jsou, přibydou tam vždycky nějaký postavy, který jste tam nikdy neviděli, jak se moc ti autoři snaží, tak tady taky přibyl jako někdo novej. Jo, tady to si pamatuju, tady to musíme vyšpacírovat nahoru a potřebujeme za pomocí tohohle toho, teď to tu musíme opravdu vyšpekulírovat. Tak, takhle to asi nechám. Teď tamhle to musíme kousek dolejt, dát tu klec. Na tohle jsem se jako koukal jako trošku dopředu, sice už jsem to díl nehrál, ale tady opravdu ty logické hádanky mi připadají ještě horší než pro Gordona Freemana. Tady jako Gordon Freeman má vystudovaný... Tyvo, jak to popojelo, takový 30 metrů, Barney zase klídek, jo, klídek. Sice Gordon Freeman má vystudovanou teoretickou fyziku, ale má takový jednoduchý úkoly, ne, potom, ale Barney, ten má prostě jenom nějaký dva roky, nějaký pitomý college, ne, ale i hlavní, že tu má prostě takovýhle tásky, ne, divný. Tady byste dlouho nevěděli, co dělat, doufám, že to je dost nízko tohle, jo, už jsem na to naskočil. A jedem, dědouši jedem, tak to bylo vcelku rychlý, dostáváme se dálej. Mohl byste si... Co pak to tu spadlo, tady něco... Tu, tady se to zase bortí, já jdu pryč, neběžím, mi tu nebe spadne na hlavu. Oh, damn, ano, ano. Vymři. Nasadíme rychlopalnou brokovnici. Škoda, že ještě nemáme brokovnici, ale měli bychom ji nějak teď dostat, ne, už... Tyve, a kolik, prečo, prečo vás je tu 20 milionů? Jsme ani nemuseli vybíjet si tu zbytečně plejtvám náboje, když máme dělat nějaký postup tady, že jo? Tyve, kam se to zase dostáváme, úplně nový lokace, Black Messy, kam se nikdy s Gordonem Freemanem nepodíváte, je to vděčný opravdu tohleto. Tak kam jdem, to je toxický, já to radši nebudu zjišťovat, hejbe se, ta hladina jako opravdu podivně, já nebudu zjišťovat ani, jestli to toxický. Co pá tady? A pára, jasný, je mi to jasný, zatočíme a pára bude pryč. Nebo ne, nebo třeba taky ne. Aha, už to nemůžeme použít. OK, takže nebo třeba taky ne. Teď musíme opatrně na ten žebřík, znám tyhle ty taktiky, ty žebříky jsou docela hodně proradný v Half-Lifech. Tak tady taky zatočíme. Jo, teď tam zmizela pára. Teď teprve se něco stalo dobrého. O, što? Ty jako vědec si tu měl brokovnici a ako? Jako jak jako? Vědec tu má brokovnici, zatímco sekuritáko vydají jenom 9mm, jako how? Jak? Prečo? Já, když jsem naštvaný, jak přicházím do slovenštiny. Prepáč. Tak tady si dobijeme. Aha, tak... No dobrý, my si nemůžeme dobít na této stanici, no jo, my vlastně nemáme oblek, že jo, my máme jako vestu neprůstřelnou, ale stejně bychom si mohli dobít, ne? Ty vole, tam už na nás čekají další ty paní, další frajeři tam na nás čekají. Kudy matej, teď se musíme vlastně vrátit asi tudy a musíme, ale what? Why? Ale není to toxický, já o tom jsem se přesvědčil, je to prostě jenom nějaká splašková voda, to je dobře. Kam jsem to vůbec skočil? Ou, tam asi nejdem, co, já nechci být princezna Zemlina. Počkej, já to takhle savenu to a zkusím to, jestli mi to něco udělá. A jo, udělá, ano, ano. Takže už jsme se přesvědčili o tom, že jo, takže fuj, krabice, běž pryč. Nechoď na mě. Tak, takže přesvědčili jsme se o tom, že mi to něco udělá, ano. Tudy jsme přišli, ne? Ne, počkej, tudy jdeme. Tyve, tak co tu teď mám udělat? To je možná první zákysový místo, tohleto. Co teď dál? A co dál? Co jsme tady, muzikál ze střední nebo horička sobotní noci? Ty, co tu mám udělat? Tamhle to jsem spustil. Aha, danger. Tak asi nic, no. A musíme se dostat tamhle někam nahoru. Já myslím, že když je na tom namalovaný danger, že to bouchne a ono to nebouchlo. No tak ale tady nic, ne? Tady nemáme... Ne, to jsem nechtěl udělat tenhle skok, ale... Už jsem ho udělal a načítat si to nehodlám, prepáč. Hezkých 36 bodů zdraví dolů, že jo, protože proč ne?
Počkej, jak máme jít zase úplně nahoru? To není možný. Ne, je možná, tady byl loading. To není možný, že musíme jít tady. Možná jo, hele. A ne. To je kokotina toto. To je kokotina. Tudy má ne. No ale jako kudy má? Tak mi někdo mi hovorte. Nehovorte mi. Hele, tady je ještě nějaký žebřík. Tady je ještě něco. No vidíte, to bych úplně přehlídl tady tu slepou uličku. Rádoby. Rádoby slepa... Tyba, já zase ať nechrásnu kilometry pod sebe. Tak tady něco je? Nějaký zdraví by se zišlo, no. Nehovorím nic. Zdraví by se zišlo. To je asi... Hele, Barneyové, já jsem váš jmenovec. Taky jsem Barney. Akorát, že vy jste Barneyklové, já jsem Barney Calhoun. Tak uděláme, co uděláme. Tady... Co tu máme udělat? Teď se musíme nějak dostat nahoru. Ako mi poraď. 1, 2, 3, 4. 4 náboje a Barnacle spí. Hele, tady je nějaká průchozí, tak tudy má. Flow control, jasný, tady to zase zaplavíme, typický. Hned rychle odsud zase jedeme do kelu. Jasný, zvedneme si hladinu, o, typické pro Half-Life. Ty ve, co se to, proč se to nechce dát ten sud nahoru, no, konečně. Tak, co tady, budíky. Ty jsou mi asi na nic, tady nic rozjebat nemůžu, ty budíky, takže ty musím nechat. A náboje do brokárny, víta. Tak jo, tak už vím, proč tam byly ty náboje do brokárny, tak pojďte. Tak pojďte vy, kurfiřti. Elektrický. Ironie je, že vy s nima potom v Half-Life 2 spolupracujete, a zdá se mi, že to mám pěkně přikurve. Ty vole, what? Tak jo, tak zkusím tady po té rouře. Tady vždycky musíte hledat náhradní cesty, ale dobře se tam ten chytil, chlapec. Co je tohle? To je Barnacle, jo. Ty vole, jak jako má ten jazyk dlouhej? Docela dlouhej, ne, jazyk, pane Barnacle. A uchránilo nás to tu a ještě jsme si sebrali tady něco, nějaký dobroty. A aspoň trojmenší náplast za to, jak jsme si předtím ublížili nešikovně. A sakra, ten je na roztrhání. What the hell? Já myslel, že ho roztrhnou vejpůl a... What, co to bylo? Já myslel, že ho roztrhnou vejpůl a oni prostě se jenom utahali, až se unavili. A on se taky unavil a padnul vyčerpání. Čau, vás je tu taky parádně moc. A nechcete nějak vymřít jako na první? Tyjo, já teď vůbec nereagovali, ne, na tenhle ten náboj. A tam toho jsem ještě přehlíd, ne? Vymři. Tobě dám headku, úplně zblízká spíš. A spíš hned. Zase se tu rozezněla nějaká... O! Ty vole, půlčil von, tak tebe jsem ho hodně dlouho postrádal. Vymři už, finally, konečně. Kolik chceš těch nábojů? Půlčil vouny opravdu nemám rád. I když půlčil vouny, nemám rád. O, co zase tady je půlec? Vymři. Pulci, elektrikáři, úplně všechno tu máte stíhat. Ještě víc ne toho než Gordon Freeman. Ty vole, kolik vás tu je? Ještě víc toho tu máte stíhat než Gordon Freeman, že jo? Gordon Freeman měl docela jednoduchý job, vy tu jako jeden sekuriťák máte udělat, prostě probít se ještě desetkrát horšíma věcma než Gordon. Ty vole, nekousneš si do mě, ty pulče. Zase, nekonečně spawnující se lidi. Jedu nahoru, seru na všechno, seru na vás, jdu domů. Jak by řekl Cartman. Tak, teď jsme brzo někde. Hodně jsme někde. Nepotřebuju nic, mám všeho dostatek. Docela se divím, že to dávám po tolika letech, ten Blue Shift. A ten nevěděl, tenhle elektrikář, o! Nasadíme rychlopalnou. Máš ten pravý tlačítko, o, tam se ještě jeden skrývá a myslíš si, že ho nikdo nevidí. Danger, tak to zkusíme to takhle hodit do těch, jo, tamhle do toho mlejna, no, to zkusíme hodit. Přidáme svůj kus do mlejna. Tak co? Jo, už se to tam nějak roztáčí, nějaký porno. Už jsem to tam slyšel. Teď se ještě čekneme tady bedny. Jo, nějak se mi to vyplatilo, bedna. Tak, hop, nezabije mě to, ne, dobrý. To mě furt ještě může...
Jo, furt mě to může poškádlit ta jedna lopatka, tak to nebudu dělat. Tak, a teď hopskok a jsme pryč z toho. Je vojáci? No, jenom se takhle pijánko proplížím, jo, abyste nevěděli, kde jsem. Oni sem hází ty tlustý otíky. Fuj. No, naschledanou, pánové vojáci, myslím, že vás nevidím naposled. Tak je to Half-Life ještě, abyste nějaký vojáky viděli jenom jednou, že jo, tady. Co mi to tam psalo, nějaký komplex? Počkej, já se takhle kouknu do loadingu. Captive Fright? To je ono? Captive Fright? To ani nevím. Okilidoukilidu. Proskoumáme tady všechno, nic tu není. A jdeme na povrch, jak se tak zdá. Za Gordona bychom na povrch šli až za 2 týdny, že jo, tady. Dobrý, tam na mě něco pálilo, tam nejdu. A je to jenom, jak jste říkali, je to jenom takový nudio, že jo, dneska je opravdu pilnej den. Jak dal blikačky, ne, tady varovný. What, ty, vy jste se tu dobře jako vysekali. Podej mi prosím tě ty náboje do té brokovnice a nedudli. Tak, dík za všechno. Helmu nepotřebuju, mám 100 všeho. Ty, nechce se ten zámek otevřít. Tak, ještě tam, a tam asi máme jít, já nevím, ale koukneme se, co je za rohem za dobrodružství. Oh! Tak tohleto dobrodružství nechci ani náhodou. Takže nakonec dobře, že jdeme zpátky do kanálu. Proskoumáme tady kanalizační potrubí. Zase dobrý, zase brzděte, jo, s tím napětím tady v tom Half-Lifeu Blue Shift. Vždyť je to jenom datadisk, sakra, proč? To je, co mi tu ubližuje tady? To je horký, aha, to je nějaká horká roura, na tu se nesmím ani šáhnout. Ty vole, já tu opravdu procházím ještě horším peklem, než Gordon Freeman kdy prošel. Úplně nesnesitelný tady to. Brong. Teď tu slyším nějaký brong. Tak, otevíraj. Tak, pěkně to vyšpacírujeme kanál. Úhybný manévr, like a boss. No dobrý, a headcraba nezabije pára, jo. Headcrab je odolnej. Tak to proskočíme nějak, au. Docela jsem pohořel tady. No a tohle jako co? No dobrý, dobře, jo, v pohodě. Uber mi. To by mě zajímalo, jak bych to měl řešit, kdybych neměl žádný životy tady v tom. Tak, otevírej. Ať mě to nesežije hned a pára. Ha, a jsme za vodou. Máme ještě asi tak 8 minut na nahrávání a zase tenhle ten pulec. Jednu si chtěl a to bylo všechno? Po kom ty pálíš, tam pálí další pulec. To vypadá, že ty pulci bojují i proti sobě. Ty jsou hrozně agresivní, ty bojují proti těm headcrabům, ty pulci. Proti všem. To je jako od Aloise Jiráska, proti všem. Boom. Tady zase slyším elektřinu, tak od tý jdu pryč. Jdeme do výtahu a jdu odsud pryč, nahoru prosím, ano. Jak jinak taky. A vidím žebřík, tak to vypadá, že to nebude až tak jednoduchý, jak se to zdá. Nebo jo? Tak proč je tu ten žebřík, když ho nemusím použít? O! A kolik je vás tady zase, heďáků? Čau. Rozeberu si tady bedny pro nějaký ty supplies. Supplies, madafaka. Co je? Jo, nekonečný zásoby headcrabů z větraček. Typický. Bum. Ty vole, tady vás je nemálo. Ne, nechci tu nic opravovat, tady bych opravdu nechtěl opravovat vůbec nic. Tady je to strašidelný, i kdyby tu nebyly ty monstra žádný. Pác boh, vymři. Ještě headcraba. Ty ve, kolik vás tu je. Ne, jako opravdu za ten celý datadisk Blue Shiftu máte jako tak stejný počet monster, jako kterýma prošel Gordon Freeman za celý ten Half-Life 1. To mi neříkejte, že je nějaký menší počet monster, tohle toto. Chtěli vykompenzovat, že je tam tak málo příběhu, že jo, tak o to víc tam dali monster. Dude. Tyhle, zase tu na mě něco skočilo. Ne, opravdu, tady máte headcrab, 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 z každý
Není to výbušný, to co rozbijem, ne, dobrý. Tak. No, teď musíme přicházet na to, kudy má jít. Tady se nám zase otevřelo 20 000 cest. 30 headcrabů na mě, proč ne? Ještě, že jsem jako já takový ostrostřelec. Barney ostrostřelec. Barney sekuriták ostrostřelec. Na nich si vyplýtvám úplně celý tady, celý arzenál. Přebíj, prosím tě. Se mi zdá, že ta magnumka je nějaká větší, než bývala. Tady to musíme načasovat, nebo co? Asi jo. Au. No, tak jsem to nenačasoval úplně nejlíp. Oho, ten neví. A teď se tu ještě jeden zrodí sa... Ty ve, proč? Prepáčna. Ne, vůbec si neplejtvám zbraně, vůbec. Kudy má teď? Jo, počkej, tady je nějaká větračka. Můžu se do ní ale vůbec dostat? Já tam zkusím takhle přihrát je nějakou bednu. To pochybuji, že se dostanu do této větračky. To nějak pochybuju, jako můžu se tam zkusit dostat, ale... holy fucking shit, já jsem se tam dostal. Teď tady budou určitě číhat za každým rohem headcrabové, protože Half-Life... Half-Life logic, jo, Half-Life logic, na. Bra. A teď už tam zase slyším nějaký kvílení. Uhni mi. Kam jsem se to zase, kde jsem se to zase odstnul. Ty vole, jak z něj zbyla zase jenom tady ta kreveta, ne, malinka. Kde jsem, povězte, kde jsem se to zase odstnul, au. Jasný, ani Gordon Freeman neměl tolik headcrabů ve svých větračkách. To se mi zvědavý potom na ten Opposing Force, tam nemáme ani, tam v Opposing Force není ani páčidlo rychlý, že jo, tam je takovej ten pomalej hasák, ten francouzák, nebo co to je, au, no. Tam to bude ještě jako výživnější s tím francouzákem jako někoho jebnout po hlavě. No a tak pojď sem, soudku. Počkej, neříkej mi, že jsem to jenom obešel, ne, už jsem někde jinde, hele. A podívejme na pány vojáky, pány v zeleném. Zelené mozky takzvané. Čus? Jasný, teď nám prostě vinčuje, že už za chvilku zařve, takže ho nemá cenu ani jako nějak rescuovat. Máme se dostat k nějakým vlakům, co já si pamatuju, takže tam špacírujem. V cukuletu tam budem, tady si doplníme všeho. Tady, ty vole, what? Tady vysypaný, proč si nemůžeme vzít ještě ty kolečka, aby jsme se vyspravili. Vezmem totok a špacír. Tak tudy ne. Steam Tunnel Access Elevator Main Stairwell, takže jdeme na schodiště asi. Tu vole! A jak jako teď se tu zjevili? Marek! Ty vole! AIčko! Dobrý, jako zase sežral dva zásobníky, že je úplně v pohodě. Logika Half-Lifeu, prostě na nejlehčí obtížnost vás tu vojáci dávají na pány. Jako boss, like a Bauhaus. Si připravím, co já si připravím, totok. To moc, jako palebná síla to je, ale není to moc... O, oh, tady jsem viděl, ty vek. No, konečně. Go Recon! Teď se hodí granát, ne, to vždycky řeknou, když ho řeknou Go Recon, tak hodí granát jeden. Let's go! Let's go! They're forming in a straight line! Ty oni jsou takový hbitý, ty vojáci, to prostě nestačíte ani reagovat. 10 nábojů z brokovnice, úplně... No, 3 náboje z brokovnice chytil a nic mu to nedělalo. Ty voje, já jsem opravdu sekuriták, já jsem opravdu badass sekuriták, jako tohle to nemůže přece přežít žádný normální člověk. Ale oni jsou taky docela badass mariňáci, že jo, 3 náboje do brokovnice a furt stojí. A nic se jim neděje. Tady zase slyším vysílačky. A už to budu muset ale utnout, dobří lidé, protože je 12.3 a já mám jít do 12.4.
Dobrý, tak aby to mělo zase nějakých 20 minutek, tak tady to utnu, dobří lidé. Pokud se vám líbilo, víte, co máte dělat, lajky, je to takový prostě, já vím, vy si můžete říkat, že to je takový... What? Čo se to tu hovoril? Dobrý, já vím, že si můžete říkat, dobří lidé, že to je takový sushi, jo, ale jako ano, je to prostě jenom datadisk do Half-Lifeu, nemůžete od toho čekat, že to bude jako úplně excelentní tříáčkový příběh, je to prostě zase něco úplně jinýho, nyní pro něco úplně jinýho zahrajeme za Barneyho Calhouna, takže přežijte to se mnou, pak si dáme Opposing Force a pak půjdeme na Half-Life 2. Jak, pokud se vám líbil part, přesto dávejte lajky, pište komenty a tak dále, koukněte do popisu, abyste našli facebookový odkaz můj. A prozatím tedy papa, dobrou noc a pozdravujte. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.